Je všeobecně známo, že problém exekucí a obecně zadlužování obyvatelstva je poměrně zásadní, má velmi negativní sociální dopady na obyvatelstvo České republiky a stává se téměř neřešitelným problémem. Řada lidí se dostává do dluhové pasti, z které není úniku. Proto samozřejmě i naše kampaň před podzimními senátními a krajskými volbami toto téma obsahuje a prezentovali jsme, že chceme zvýšit dohled nad exekutory a souvisí s tím samozřejmě ochrana obyvatel před lichvou a šikanou v souvislosti s vymáháním pohledávek. Exekutorská komora se ozvala proti této naší kampani s tím, že chce vést debatu, alespoň tak, jak já jsem to pochopil. Vést debatu samozřejmě není žádný problém, my jsme diskuzi otevření, ale na druhou stranu je potřeba ten problém doopravdy efektivně řešit. To znamená nevést debatu do nekonečna, ale přistoupit ke konkrétním krokům. Poslanecká sněmovna na této schůzi bude mimo jiné projednávat Senátem vrácený návrh novely občanského soudního řádu, exekučního řádu a dalších zákonů, kde jsou poměrně zásadní změny. Já bych se věnoval těm pozměňovacím návrhům Senátu. V zásadě jsou to tři okruhy pozměňovacích návrhů, pominuli ty čistě legislativně technické. A ten první zásadní návrh je zavedení teritoriality z hlediska přidělování exekucí jednotlivým exekutorským úřadům. Exekutoři se sice v lidové mluvě nazývají soukromými exekutory, ale podle zákona se jedná o soudní exekutory. Jsou to osoby, které vykonávají vlastně přenesenou státní moc nebo jednu její část, když vlastně provádějí vykonatelná rozhodnutí soudů a dalších orgánů veřejné moci. Měla by pro ně proto platit naprosto jasná pravidla a podle našeho názoru by ta pravidla měla být obdobná jako u soudů, to znamená, měla by být stanovena místní příslušnost. V tom senátním návrhu se navrhuje, aby to bylo podle místa bydliště povinného, to znamená v tom u toho okresního soudu, aby byl pověřen ten exekutor, který má své sídlo u příslušného okresního soudu. Objevily se poměrně silné protesty od některých exekutorů proti tomuto návrhu, což je poměrně pochopitelné. Je to dáno tím, že současný systém je pro několik málo exekutorů velmi výhodný, protože v praxi to vypadá tak, že je tady zhruba 5 exekutorských úřadů, v podstatě obrovských fabrik na provádění exekuce, které provádějí naprostou většinu všech exekucí. A pak je tady zbytek exekutorů, kteří také třeba řeší jenom stovky exekucí ročně. Je tam tedy obrovská nerovnováha a samozřejmě ty exekutorské fabriky pro ty je současný stav velmi výhodný. Já se osobně domnívám, že, jak jsem říkal, by měla platit stejná pravidla jako u soudů, tedy ta místní příslušnost. Argument, že se tím nějakým způsobem sníží konkurence mezi exekutory, je naprosto nepřípadný, protože mezi exekutory nemá být žádná konkurence vzhledem k výkonu státní moci. Oni prostě mají efektivně vymáhat pohledávky. Je to asi stejné, jako kdyby někdo přišel s argumentem, že by měla být konkurence mezi soudy, aby se soudy podbízely zájemcům o vedení sporu a aby si každý mohl vybrat, u kterého soudu to zažaluje a u kterého to pro něj bude nejvýhodnější. Který soud mu třeba odpustí část soudního poplatku, tak tam, že by podal žalobu. To je přece naprosto směšné, naprosto nepředstavitelné a to samé platí i pro exekutory. V případě, že by tento návrh prošel, zajistilo by to rovnoměrný nápad exekucí mezi jednotlivé exekutory. To znamená, že všichni exekutoři by v tom sídle svého úřadu prováděli jak ty lukrativnější exekuce, které jsou zajímavější a výnosnější, tak samozřejmě rovnoměrně i ty, které zajímavé nejsou. Odpadlo by to, že ty velké inkasní či vymahačské firmy se domlouvají s jednotlivými exekutory na privilegovaném postavení. Tím se také zpochybňuje vlastně i nezávislost výkonu té exekuce, protože exekutor má zájem za každou cenu si udržet nějakého v uvozovkách klienta, který mu dodává obrovské množství exekucí, tak pak doopravdy je tady pochybnost, zdali to vykonává objektivně i ve vztahu k tomu povinnému. Jehož práva se také musí šetřit, aniž bych jakkoliv chtěl zpochybňovat to, že dluhy se mají platit a když je někdo nezaplatí dobrovolně, takže na něj může být i ta exekuce vedena.
Ta místní příslušnost dlouhodobě umožní další posun, který zmírní zátěž, která je vyvolávána exekucemi. Umožní totiž mnohem efektivnější spojování všech exekucí proti jednomu povinnému téhož exekutora. A to znamená to zdvojování, strojování nebo zvícenásobování nákladů s jednotlivými dílčími pohledávkami. Protože ty náklady prostě budou nabíhat jenom jednou. A ne, aby se každá pohledávka proti téže osobě vymáhala prostřednictvím jiného exekutora. Jak jsem říkal, je tady odpor od těch velkých exekutorských fabrik. Není však pravda, že by to odmítali exekutoři jako celek. Řada z nich má také zájem, aby to rozdělení exekucí bylo mnohem rovnoměrnější. A mimo jiné by to právě odstranilo ty obrovské rozdíly mezi jednotlivými exekučními úřady a určité napětí, které mezi exekutory samými panuje. A myslím si, že v tomto směru to sklidnění je také zcela na místě. Takže doufám, že Poslanecká sněmovna i kvůli této věci návrh zákona schválí. Druhý zásadní návrh, který je obsažen v pozměňovacích návrzích Senátu, se týká takzvaných bagatelních pohledávek. Tento pojem je v zásadě už dnes definován v občanském soudním řádu, protože ten určitou hranicí peněžité pohledávky, která je předmětem sporu, omezuje ty případy, kdy je možno podávat odvolání. Jinými slovy, pohledávky, které doposud byly do výše 10 000 korun, tak tam nebylo možné podat odvolání, řízení bylo jenom jednoinstanční. My jsme této hranice bagatelity, která je v občanském soudním řádu při formulaci pozměňovacího návrhu využili a doplnili jsme do ustanovení, která upravují náhradu nákladů řízení pravidlo, že u bagatelních pohledávek a tu hranici jsme navíc ještě upravili na 5 000, takže je to ještě mírnější návrh, než by to mohlo být původně. Takže se v zásadě nepřiznává náhrada nákladů právního zastoupení. Ovšem, pokud soud neshledá nějaké důvody hodné zvláštního zřetele, to znamená individuální posouzení a přiznání nákladů je možné, ale u naprosté většiny těch drobných bagatelních pohledávek by se nepřiznávaly. A teď ta motivace, ta je naprosto zřejmá. Dneska se z malých pohledávek a z jejich vymáhání stal obrovský biznis. Dneska už vlastně nejde ani o vymožení samotné pohledávky, ale 10 a 100 korunové pohledávky se prodávají ve velkém za ceny často přesahující nominální hodnotu. To už samo o sobě naznačuje, že v tom systému není něco v pořádku, protože jinak by se pohledávky nikdy nemohly prodávat za vyšší hodnotu, než je jejich nominál, případně příslušenství, jak se dnes děje. A vlastně předmětem toho obchodu není ani tak vymožení pohledávky v těch desítkách nebo stovkách korun, ale získání toho přísudku, tedy těch náhrad právního zastoupení, v řádu 1 000 korun. Z toho pak vzniká z těch 100 korunových pohledávek ten třeba 10-20 tisícový dluh, který se násobí a dostává ty lidi do neřešitelné situace. Celý ten systém je naprosto postavený na hlavu, neslouží vymáhání těch pohledávek, ale slouží tomu kšeftu z přísudky. A samozřejmě je to dáno tím, že u většiny pohledávek ve skutečnosti žádná právní služba poskytována není. To jsou ty, které jsou vlastně podle nějakého mustru nebo kopíráku, kde se doplňují jenom základní údaje. To samozřejmě zvládne i nekvalifikovaná právní síla na základě nějaké předlohy, kterou právník připraví. Takže je zcela logické, že u těchto pohledávek není na místě přiznávat náhradu nákladu právního zastoupení. Podle některých odhadů ze všech soudních sporů o ty drobné peněžité pohledávky se toto týká asi 90% soudních sporů. To znamená pouze zhruba u jedné z 10 souzených pohledávek je poskytovaná nějaká právní služba. Zákon by se této situaci měl přizpůsobit a proto to základní pravidlo by mělo být nastaveno, že u těch takzvaně bagatelních pohledávek do 5 000 korun se zásadně nepřiznává náhrada, pokud nebude prokázáno to poskytnutí individualizované, kvalifikované právní služby. Tím se doopravdy odstraní celý ten biznis pohledávkami, protože to přestane být pro ty spekulanty, překupníky a vymahače zajímavé.
Někteří namítají, že toto je porušení rovnosti účastníků, proč zrovna u malých pohledávek by ten nárok na náhradu nákladů být neměl a u těch větších ano, ale já bych chtěl zdůraznit, že jsou i jiná řízení, kde se nepřiznává náhrada nákladů řízení a přesto to nikdo nevnímá jako odnětí spravedlnosti, práva na spravedlivý proces nebo na právní pomoc. Chtěl bych zdůraznit, že například u ústavního soudu, kde se posuzují ty nejzásadnější věci, kam se podávají ústavní stížnosti, tak to je zrovna jeden z těch typů řízení, kde takový nárok na úhradu nákladů právního zastoupení není. A to dokonce přesto, že tam je zákonem na rozdíl od civilního řízení povinné zastoupení advokátem. To znamená, bez advokáta tam nikdo ani se svojí stížností nemůže. Nejde tedy o porušení jakýchkoliv práv garantovaných ústavou a mimo jiné tomu svědčí i srovnání s evropskými úpravami, kde jsou v zásadě dva modely. Jeden, kdy se velmi limituje výše přiznávaných nákladů maximálně do výše pohledávky, což také, o to se také opřel v jednom svém nálezu nedávno ústavní soud, a druhý model například ve Velké Británii, kde se právě u bagatelních pohledávek ty náklady nepřiznávají. Je tady ještě jeden podstatný rozdíl, v Británii nebo v Anglii, tedy v přepočtu se to týká ta bagatelita pohledávek do 130 tisíc. Podle parity kupní síly je to zhruba 60-70 tisíc, zatímco my jsme v tom návrhu byli velmi umírnění a tu bagatelitu jsme stanovili na hranici 5 tisíc korun, takže není to nic, co by zcela vybočovalo, co by bylo v rozporu se standardními evropskými právními úpravami a těžko někdo proto může mluvit o tom, že by to bylo popření práv. Často ten argument také je, že tomu žalovanému, když je žalován neoprávněně, se toto také upírá, to právo na náhradu nákladů právního zastoupení, byť by se úspěšně bránil. Tady já bych chtěl zdůraznit, že to je velmi krajní a nepravděpodobná situace, protože zpravidla právě ty velké firmy tam mají formálně právní zastoupení, ale ty žalovaní zpravidla advokátem zastupování vůbec nejsou, protože si to vůbec nemohou většinou dovolit. A i tady platí to pravidlo, že v tom individuálním případě soud tu náhradu nákladů může přiznat, pokud usoudí, že proto jsou důvody zvláštního zřetele hodné. Takže nikomu se nebere tady právo na spravedlivý proces, na právní pomoc. Je to zcela v souladu s evropskými standardy. A třetí úprava, kterou ze Senátu navrhujeme, tak to je povinné zastoupení nezletilého před soudem zákonným zástupcem v případě, že je v tom sporu žalovaný. Protože v praxi se objevily případy, kdy někdo, komu je 15, 16, 17 let, tak například nezaplatí jízdné při osobní přepravě, je mu uložena pokuta, tu nezaplatí, následně přijde platební rozkaz od soudu, případně předvolání k jednání. On v těch 15, 16 letech není schopen docenit, co to může způsobit pro jeho další život a pak třeba v 18, 20 letech je na něj podána exekuce nebo více exekucí v souhrnné částce mnoha desítek, někdy i stovek tisíc korun. Takže takový člověk je vlastně hned na začátku dospělého života v podstatě v ekonomicky neřešitelné situaci, dalo by se to přirovnat k ekonomické likvidaci mladého člověka. Myslím si, že tak, jak je to zpravidla ve správních řízeních, tak stejně i v soudním řízení by měl být člověk, který je nezletilý a který je žalovaný, vždy zastoupen zákonným zástupcem, aby byla ochráněna jeho práva. V souhrnu tato opatření nejsou jistě definitivním řešením těch problémů, které souvisí se zadlužováním společnosti a s exekucemi, ale je to poměrně zásadní změna k lepšímu, která by tu situaci mohla změnit. Zejména tedy ta teritorialita a ta změna u bagatelních pohledávek. Pokud samozřejmě sněmovna tento návrh odmítne, tak ten samotný návrh v původním sněmovním znění podle mého přesvědčení žádnou zásadní změnu nepřinese a samozřejmě to celá společnost odnese, protože nakonec ty dopady toho zadlužení nějakým způsobem budeme muset řešit. Nemůžeme nechat statisíce lidí v neřešitelné životní situaci.
A možná bych na závěr zmínil ještě věc, která s tím projednávaným zákonem bezprostředně nesouvisí, ale pokud jsem mluvil o zadluženosti, tak sněmovna samozřejmě projednává a v minulosti i projednala celou řadu dalších změn. Například to, co se děje v oblasti důchodů, kdy tady vláda navrhuje snižování, reálné snižování důchodů od nového roku a nebo zvyšování DPH, které opět prodraží služby a sníží koupěschopnost obyvatel, tak zejména u mladých rodin a u seniorů může vést k tomu, že nebudou schopni nadále platit celou řadu běžných výdajů, možná od telefonů až po mnohem vážnější situaci, jako je úhrada nájemného. Takže i v této oblasti hrozí další zadlužování obyvatelstva a jak jsem říkal, nemůžeme to nechat dojít tak daleko, aby prostě podstatná část populace se dostala do zásadní chudoby a neřešitelné ekonomické situace. A proto doufám, že poslanecká sněmovna schválí tu senátní verzi novely občanského soudního řádu a exekučního řádu. V každém případě tuto změnu v senátní podobě podpoří poslanecký klub České strany sociálně demokratické. Děkuji vám.